Krásný den, vážení diváci. Dnes jsem navštívila infocentrum a dnes vedle mě sedí paní Lenka Fricová. Hezký den. Dobrý den. Paní Fricová, vy jste se podílela na této brožuře, která se jmenuje Hrady. Tak já jsem vás navštívila, abyste ji trochu přiblížila, řekla divákům vlastně, jak vznikala a že tam jsou fotky, kdo třeba fotil a tak. Tak, ta brožura je o hradech v okolí Klášterce nad Ohří. Ten prvotní nápad vzešel od nás odboru, protože se turisté hodně ptali na hrady v okolí, jelikož tady máme pověšené informace o nich a nic bližšího o nich ještě napsáno nebylo. Takže z toho důvodu vznikla ta brožura. A ta samotná brožura je vlastně postavená tak, že začíná předmluvou, kterou mi napsal pan docent Gabriel, což je vedoucí katedry archeologie Západočeské univerzity. Dál tam pak v ní najdete nejdřív vývoj a vznik hradu, jakým způsobem ty hrady vznikaly, z jakého důvodu, jak se měnily důvody vzniku hradu. Pak tam jsou typy hradů, protože typů hradů je X, takže bylo nutné trošku vysvětlit. A dál tam pak najdeme vlastně krátkou historii všech hradů v okolí Klášterce. My jsme si udělali takový okruh, do kterého spadaly určité hrady u nás. A jsou tam jednak zříceniny v okolí, je tam Lestkov, Šumburg, Himmelstein a tak dále. A pak tam jsou hrady zaniklé, jenom lokalizované, o kterých vlastně víme, kde stály. Zbyly tam třeba jenom reliefní pozůstatky hradu, není tam nic jiného. Takže ty tam jsou také, ale nejsou tam bohužel všechny, protože těch pozůstatků je u nás ještě hodně. A kde jsou třeba, jestli se můžu zeptat, jestli takhle z hlavy budete vědět, protože třeba já o žádným asi nevím, ne? Nebo? Například u Kotviny byl hrad, který se, nebo respektive ten objekt, který tam stál, se teď nazývá Kleinstein, tak tam byl hrad, pak byl hrad, o kterém vůbec v podstatě ani nevíme, kde stál, to byl hrad Funkstein, ten je spojený s rodem Šumburků a stál někde kolem Měděnce. Ale nikde není, je o něm jedna jediná zmínka a to vlastně ve chvíli, kdy ten hrad zanikl. Nic jiného o něm není známého. A těch reliefních pozůstatků různých hradů je tady v okolí několik. Ještě je tady pak hrad Neinstein, je to hrad Nový a Starý Žeberk, který oba dva byly u jezeří, poblíž Červeného Hrádku. Je jich tady opravdu hodně. A ne všechny bohužel jsou v té brožuře. Vy jste mě překvapila právě, protože vůbec nevím, kde byly. A já jsem koukala, vy jste tu brožurku psala, jestli se nemýlím. Tam je text? Já jsem psala ten text. A kdo se na tom ještě podílel? No na tom textu se nepodílel už nikdo, ale nebo respektive vlastně možná ještě ten pan Gabriel, docent Gabriel psal předmluvu. A hodně jsem spolupracovala s panem Heřmanem. Pan Heřman se podílí na stránkách hradyzříceniny.cz. A je to autor těch rekonstrukcí hradů, které v brožuře máme. On se zabývá rekonstrukcemi hradů, spolupracuje s mnoha historiky a ten nám právě poskytnul ty rekonstrukce vlastně v podstatě většinu těch obrazových příloh, kromě fotografií. No a kde si diváci, vlastně občani Klášterce města, můžou tu brožurku koupit a za kolik? Brožurku si můžou koupit u nás v informačním centru vždycky od 7 do 17 hodin a stojí 20 korun. Tak já vám moc děkuju a přeju hezký den a hezký advent, hezký Vánoce. Děkuji vám taky.